A tak. No a musím teda říct, že v posledních jako pár minutách před operací jsem si to teda chtěla rozmyslet. To chápu a já zase nesouhlasím s transpropagandou, jo. Mně to prostě přijde, že je to něco strašně jako nebezpečného, extremistického. Ahojte, tady Jenny. Ve svých videích vám často vysvětluju, co je to tranzice a co všechno při tranzici trans lidé podstupují. Úřední změnu jména, braní hormonů, rok real life testu, což vlastně se zkoušíte život, který chcete. Je to vlastně taková podmínka, že když chcete se stát ženou, musíte jako žena žít ještě předtím, než půjdete na operaci a tyhle ty věci. Mám o tom když tak další videa. Ale je tady jedna věc, o které jsme se nikdy nebavili, a to je detranzice. Co vlastně detranzice znamená? Je to pojem, při kterém člověk se vrací na své biologické pohlaví. Vlastně je to opak tranzice. Představte si, že bych teď si uvědomila, že vlastně nejsem žena a chtěla bych se stát znova klukem. Co by to pro mě všechno znamenalo? Byla by to složitá, dlouhá cesta, která by neměla žádný prostě světlý konce, neboť jsem si nechala úředně změnit jméno a hlavně jsem si nechala odstranit svoje reprodukční mužské orgány a vlastně bych si tím zničila celý život. Ale bohužel tohle se taky děje. Teď se to stalo jednomu mému známému. Dřív já jsem ji poznala jako Danielu, ale teďkon je to znova Daniel. Daniel teď podstupuje detranzici a byl i u Lenky Králový a vznikly s ním dvě skvělý videa, které vám doporučuji si zkouknout. Já Daniela osobně lituju. Je to člověk, který podstoupil tranzici, aniž by byl trans člověk. Byl to člověk, co měl nějaké prostě nenávist vůči vlastnímu tělu, byl šikanovaný, vyrůstal jenom s mámou a prostě si hodně přivlastnil zženštilost. Kdyby ta transpropaganda na mě jako nevyskočila, tak trans nikdy nebudu. Že prostě budu pravděpodobně jako feminní kluk, který prostě bude bojovat se svou sexualitou a bude chodit na prostě psychoterapie. A což jako stejně musím a stejně beru antidepresiva a stejně jsem se pokusil o sebevraždu několikrát a vlastně jako ničem mi to vlastně jako nepomohlo. A teď tvrdí, že prostě mu doktoři vnutili myšlenku, že je trans a musel tohleto všechno podstoupit. Dává k tomu různý přirovnání, že prostě taky když vám doktor řekne, že máte nádor, tak prostě jdete na operaci a něco podobného udělali jemu. Ale bohužel Daniel teď je dost nenávistný vůči dalším trans osobám, což mi se vůbec nelíbí. Je mi toho člověka moc líto, co si teď podstupuje, co si podstoupil a jak se cítil a jak se ještě cítit bude a co ho ještě čeká, ale je mi moc líto, že teď je ten člověk dost nenávistný. Když se podíváte na jeho Twitter, je to spousta nenávistných postů vůči dalším transgender lidem. A já chápu, že ten člověk teď musí tranzici strašně nenávidět, neboť mu zničila část života a kompletně jeho genitálie a nebude s tím jakoby moc co dělat. Když jsem se koukala na ty videa, tak jsem jakoby pochopila, že ten člověk prostě měl jenom odpor ke svému tělu a byl zženštilej. Ale to, když je někdo zženštilej, nutně neznamená, že musí být transgender. Sám Daniel tam říká, že když prostě přišel doktorům, tak mu řekli, že to je jasný případ transsexuality a tím mu zničili kompletně život. A je jako člověk, co má hraniční poruchu osobnosti, s tím dost soucítím, neboť on jí má taky. A jsem taky dost taková, že prostě když mi někdo něco řekne, já tomu věřím a nechám se strašně moc ovlivnit názory ostatních. A stejně to se stalo i Danielovi. Já o sobě vím, že jsem žena, cítím se jako žena, celý život jsem vyrůstala jako žena a jako žena jsem mnohem šťastnější, než jsem kdy byla v tom předchozím životě. Bohužel u Daniela to takhle nebylo a teď podstupuje zase detranzici. Říká se detranzice nebo retranzice, nevím, jestli je nějaký rozdíl mezi těma pojmama, ale je to prostě cesta, jako byste začínali znova tranzici, akorát teď jde z kluka znovu na holku. A z holky znova na kluka. A taky to mám pomotaný. Prostě Daniel se narodil jako Daniel, stala se z něj Daniela a teď je z něj zase Daniel. Takže prostě udělejte si v tom nějaký systém. A teď toho člověka čeká zase doživotní braní testosteronu, což prostě takhle by doživotně bral estrogen, takhle bude brát doživotně testosteron. A nechal si rozřezat svoje zdravé tělo, jen proto, aby se stal ženou,
a po pár letech si uvědomil, že vlastně žena není, což musí být strašný. Nedokážu si představit, že já bych se teď uvědomila a chtěla to vzít zpátky. Prostě je to nepředstavitelný a úplně příšerná představa. Ale bohužel i takové věci se dějou. V Česku byl už případ, nějaký Diany se snad jmenovala a ta chtěla taky žalovat dokonce český doktory za to, že jí poradili tranzici a teď se musí kupovat paruky, líčidla a chce to všechno proplácet, což byla taky strašná ostuda a vrhá to strašně negativní světlo na trans lidi. Pak prostě si všichni myslí, že transsexuálové, transgender lidi a tak jsou prostě jenom magoři, co si řeknou, chci být žena, a pak toho litujou a dělají ohledně tohodle prostě bordel a pak jsme všem k smíchu. Takže prostě jo, stane se to, že ty si špatně uvědomíš, co si zač, doktoři ti to potvrdí nebo ti to navrhnou a prostě stane se chyba. Mně jde o to, že teď Daniel tvrdí, že transsexualita všeobecně neexistuje, že jsme všichni jenom muži, co se převlíkají za ženský a naopak. A tohle mě dost zraňuje od člověka, který se s tím taky ztotožňoval. Já mu radila, byla jsem s ním v kontaktu a teď vlastně jsem podle něj jenom úchyl v ženských šatech a stejně taky ostatní moje kamarádky. Je to pro mě dost zraňující a prostě úplně mi z toho lítá mozek z uší. Doporučuji vám se podívat na videa od Lenky Králové a možná si sjet i tady Danielu v Twitter, abyste pochopili, co myslím. Já sem nechci dávat žádný prostě výřezy velký, protože nejsem reakční kanál, jenom jsem se chtěla vyjádřit k tomu, co si myslím o tomhle případu. A zároveň vám vysvětlit, co to je detranzice, protože jste se mě na to často ptali a chtěli jste ode mě slyšet, co to je. Takže detranzice je vlastně další tranzice pro trans člověka, když se chce vrátit na svý původní pohlaví. Je to těžká cesta, při které taky bude doživotně brát hormony, neboť je vykastrovaný a nemá svoje reprodukční orgány a je prostě závislý na tom brát nějaký hormon. Pak ho čeká zase úřední změna jména a tak. V těch videích říkal, že mu to nechtějí dovolit si zase změnit pohlaví, neboť úředně podepisujeme pro nějaký papír, že to nebudeme chtít vrátit a tak, což já už si nepamatuju, já už jsem taky po tranzici strašně dlouho. Pan doktor Weiss, když jsem mu psal, asi je to, já nevím, půl roku zpátky, možná tři čtvrtě, tak půl roku zpátky, tak on mi tvrdil, že detranzice v Česku není možná. Jakože když už postoupíš tu operativní směnu, tak už nemůžeš jít zpátky. Tak mi to napsal. Jako úředně, nebo jak úředně, co ti myslel? Úředně. Jsem zvědavá, jak to s Danielem dopadne. Já bohužel jako transžena, co jsem mu napsala svůj názor, už jsem u něj v blokaci, ale zkuste si ho vyhledat, když tak někde na Instagramu a sledujte jeho cestu. Já sama jsem zvědavá, jak to dopadne a pokud se na tohle video Daniel dívá, tak ti chci říct jenom, že tě naprosto chápu, že u tebe tohle byla špatná cesta, byl to omyl, nevyšlo ti to, je mi líto, co se ti stalo, ale prosím tě o toleranci vůči dalším trans lidem, co trans opravdu jsou. Taky chápu, že se stala chyba v tvém případě a ty kvůli tomu teď trpíš. Takže ti přeju spoustu síly v tvý detranzici a lásku do života. Daniel teď má i přítelkyni a to je taky podle mě velká část, co mu pomohla si uvědomit, že vlastně není žena, protože se vedle svý ženy necítil dostatečně žensky a prostě v něm pak začala víc převládat ta mužská stránka. Všechno vlastně on popisuje v tom rozhovoru u Lenky Králové, takže já nemůžu moc tak jakoby hádat za něj. Já jsem jenom člověk, co si s ním párkrát psal, ještě když byl holka a sledoval videa. Takže vy můžete udělat to samý. A ještě bych řekla, být trans není jenom o tom, že je někdo zženštělej nebo víc klučičí. Může být spousta lidí, co má prostě jenom zájmy, který se víc hodí pro druhý pohlaví a neznamená to nutně, že je trans. Takže na tranzici buďte opatrní, pořádně si to promyslete a nejte unáhleně, nebo se vám může stát taky tohleto a pak budete postupovat složitou a těžkou cestu, která je ještě horší než tranzice. A to je teda všechno. Hodně štěstí do života. Mír a lásku a zatím se mějte, suchozenci moji, vaše Jenny.